Takže zdarosti, zdraví vás Ton a máme tady další díl ze hry Shakes and Fidget. A ještě než půjdeme k samotnému hraní, tak se chci vrátit k minulému videu, kde jste mi psali komentáře, že to mám víc oživit. A já jsem se vás tam ptal jak, ale vy jste mi neodpověděli, takže to zkusím oživit nějak podle svého. A ještě jeden mi tam psal, že na začátku mumlám. Takže já se to taky pokusím nějak vylepšit, ale vidíme. No a teď můžeme jít teda k tomu samotnému hraní. Takže jako obvykle začínáme na světě 1, kde máme našeho Lord Mikea. Teďka je Gold Weekend, takže to v tom cechu bude rychlej. Škoda. Na který jsem na výpomoci. Mají velikou... ale vážně velikou rezervu, takže wow, tolik elíku, takže tady budou možná ještě dlouho, resetnu, omlouvám se, ale nějak se mi bugnul lektvar. No a jak říkám, tak mají velikou rezervu, ke mně se ještě vůbec nedostalo, tu jsme měli asi 3 podzemí. A prostě tak, vidíme se do pošty. Jo, já jsem tam byl. Takže pokud se nemýlím, tak dneska by mělo být další podzemí, jelikož máme vlastně goldový víkend. Takže dostáváme víc goldu. A pokud se nemýlím, tak hodně lidí dá určitě hodně toho, takže já tam dám rovnou 170 tisíc. A no, tak to dneska bude, doufám teda, kolik dostanu, no jo, to bude. Ale i tak půjdu po zkušenostech a půjdu prostě po zkušenostech, protože chci mít levely. Takže svět 2, kde máme našeho piškvorka a já tam nemám hlídku. Nevím proč. A zrovna tady mám dobrý věci. Takže tady si koupím. A určitě tady taky něco bude, když nemám hlídku. Nebude, nevadí. Ok, rozhodl jsem se, když můžete místo mě sehnat. Dobře. Smažte. Máme se do cechu. Klub vyvolaný. Tak. 148 jsem dal. Přeskočíme to. No, vždycky kousek jim zbyde. Zkusíme arénu. O, on má pěkné zbrání. Taky mě kvůli ní určitě porazil. Tady furt mám tady toho válečníka černé lepky, který mu zbyde tak vždycky půlka. A doufám, že ho brzy dám, protože už mě zpět, když ho tam mám fakt jenom málo, ale i tak. Takže svět 3, kde máme našeho Fast Krabba, pokud se nemýlím, ano. Takže se podíváme na věci. Tady máme, ale jo, tady ty boty už mám dlouho. Tak, a prosím vás, nepište mi tam, jestli jsem to, jo. Určitě víte, co mám na mysli. A je mi to celkem jedno, já si to hraju podle svýho. Řeknu prostě, co je pro mě nejlepší. To si řeknu já, když tak, jo. A je to prostě moje věc, jo. A nechci psát. Zkusíme arénu. Trošku se vytuníme. Tak a tady chodím do, někdy do hrdlořeza a někdy do řvoucího raptora, ale můžeme zkusit. Dobře, nic, nevadí. 40 tisíc, ano. Teď se přesuneme na svět 4, kde máme našeho Titaniuse II, který je válečník. O, to si rozhodně vemu. A tady nic, jenom elík a máme lepší, takže ten prodáme. Podíváme se do cechu, kde nic není.
A ne, no, taky nic, trošku se vylepšíme. Ještě trošku. Dáme 2500 a ostatní hodíme do toho. A tady, jak vidíte, jak už mám otevřený 7. podzemí, ale nemám 6. A tady chodím do bažního draka, jelikož má o hodně míň síly, ale já mám zase o hodně míň výdrže. Takže už bych ho mohl dát. Kdybych měl na výdrž, tak možná, elite na výdrž, tak bych ho možná i dal. Teď se přesuneme na svět 7. Kolik mi to dalo? Wow. Na svět 7, kde máme našeho podep Vnerera, který je náš nejvyšší level. A tady zřejmě nic není. Končí dneska něco? Ne. Takže to prodáme. Dáme se do pošty. Týdenní statistika. Pěkné 3 levely dosáhly. Já jsem dal 2 levely taky. Nevadí. Tady to prohrávám. Trošku se vylepším. Tak. Podíváme se do cechu proti drčičům. Oh, to je mohli bychom. Kousek, no. Podíváme se do arény a zaútočíme na. Ten je od nás na doktora. Zkusíme doktora. Ano, 200 vyhlasů. Podíváme se do podzemí a dal jsem tam toho ducha, nevím teďka jak jsem měl. A teďka chodím do věže, protože vždycky zbije tak prostě málo. Magický Marek, nic. No a vidíte, málo prostě. Možná kdybych dal ještě tak level, tak a vytunil bych si pomocníky, tak bych ho i dal. No, ale nevím. Přesuneme se na svět 11, máme naši polnou. A tady. Nic. Škoda. Nám už vypršel, takže škoda. Ten okřídlený elixir nám vypršel. Ale vydržel celkem dlouho. Tady vůbec nevím, do koho mám chodit. Takže chodím do tohohle válečníka. Přesuneme se na svět 13, kde máme našeho Energoma. A tady asi taky nic. Ne. Tady máme elixíry, jak se koupíme. Možná, že pod nima něco bude. Nebude a třetího, jo, takže tady to si můžu prodloužit aspoň. A tady to můžu prodat. A můžeme se vylepšit. Podíváme se do pošty. Tady už nejsem v. Se tomu nevím. Partíška pohodových zlatíček, teď už jsem v top gearu. Jsem tam kvůli Nitusovi a nadále. Nadále je vůdce z cechu na světě 7. A kvůli ním jsem šel do top gearu. Tady si máme úkol a tady nám máme taky. Si dáme. Tak. Svět 14, kde máme našeho Tiona. A tady jsem si už vyměnil brnko. Mám trošku víc tohle. Protože teďka si vytuníme tohle a bude to velice vysoké. Tohle si můžeme hodit do záchoda. Tak a hodíme to
rovnou na naši kunipí parapám. Jo. Jo. Zlatý ken, dobře. Tady útočíme na Kveltalas. Tak. Teďka se nás dalo docela víc než normálně. Dáme si arénu. Tohle se většinu dávám. Jak vidíte, jak už mám 201. Takže to je, to je velice dobré. Přesuneme se na svět 15. Což je nový server, kde jsem se zaregistroval. A já doufám, že se mi tady poštěstí. Za 4 houby. Tak to ne. Jo. Tak za to jsem velice rád. Škoda. To hnedka napíšu. Padl mi okřídlenej za goldy. Jo, tady máme Cech Destruction, který je... co to je? Ozzy, Ledo, Sting of... Růžová kolbilka, což je, myslím, že Rosmák. A Forexinko, takže jsme tady admini z... Asak. Tak, teďka pojďte. A pozdravte do videa. Tak. No. Dobře. Co se... Jo. Si pořadí. Dáme... Ne. Ty už seš pořadí. Já si to budu muset mazat takhle, jelikož... Čau mu říkám. Všem odepisu, že jsou v pořadí, protože je jich vážně hodně. Ty, kteří k nám chtějí. Jak vidíte, tak to jsou... Má dobrou pozici, ne? Jo. Arpa, jo, ne, jestli budem si v pořadí. Wow, pojďeš mě do cechu, plis si v pořadí. Taková skill up zdraví. A zkusíme arénu. Jo, oni už jsou, takže zkusíme tady. Byl jsem pátej, ale nějak si mě předběhli. 34 se trošku vylepším, ještě trošku, tak a teďka zaútočím teda třeba tady na Spirita, tak a jo, pardon, tady mám moc velkou hlasitost. A tady máme v podzemí nemrtvýho. Ano, je to tak, dali jsme ho. Dal jsem podzemí. Tak, ještě se podíváme sem. Toto bude takový další díl, ale tak lepší než nic. Teda lepší než kratší díl, že jo? No a... To je asi tady všechno na tomhle světě. Sorry, už nemám zájem. OK, takže olíček pryč. Koukám, že jsme rozšířili to, takže pozveme Zangora. Zangor. Pokud chcete do cechu, tak mi pište sem. A já vás takhle postupně budu pozvávat. Potom vás napíšu i na list.
Tady ještě zda za houbičku. Zkusím to. Věš. Dobře, tak to bylo úplně na nic. Nevadí. Tak. Tady si to nedávám, takže tady zkoušet podzemí nebudu. A tady to je teda pro... Na tomhle světě je to vše. A teďka poslední svět, což je svět 23.e, což je německý server. A tady asi jenom elíky na sílu. OK, ale tak hodit se můžu. Dám se do pušty. Dobrý. Do buildy. Dobrý. Škoda, to jsem už nedal. Přeskočíme to. Jak vidíte, jak tady se velice rychle posunu nahoru. Za což jsem taky velice rád. Jo, a tady už si budu vytuňovat výdrž. A tady zkusím útočit na někoho, kdo je v pozici 2000. Tak to ne, 2500. Zkusíme aspoň. A nějakýho, kdo není v cechu, že je neaktivní. A musí to být mák. Tady. Zkusíme tebe. Žádná šance. A ještě si zkusíme podzemí, takže tebe. Škoda. No a to je pro dnešek vše, já se s vámi loučím, doufám, že se vám tady ten delší díl líbil. Pokud ano, tak určitě zanechte like či komentář. Pokud chcete další díly, tak jak říkám, dejte like. Pokud chcete, abych něco změnil, tak určitě napište do komentáře co. A já se to pokusím změnit. A dejte po případě i odběr. A já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se u dalšího dílu ze hry Shakes and Fidget na mém kanále. A zatím ahoj.